Tak zdravím vás, mám tady nějaký posledních pár drobností nových. Postupně vám to ukážu, co tady mám. Tak. Natáčel jsem sem předevčírem u Globusu video na pyrotechniku, že to tam měli dost drahý, ale momentálně tam dali všechno do akce, takže tam byly některé věci za super cenu. Jako třeba ten kompakt Amazing Willow. Tuším nějakých 310 korun za 36 stran 25 mm. Mám ho dvakrát, ho nebudu ani vytahovat. Mám tady Coral Full Sky, to je kompakt 36 stran postupně do Z-ka. Jsou to koňský ohony barevný s barevným zakončením. Půjdou do ohňostroje. Pak tady mám další dva kompaktiky, které do ohňostroje určitě nepůjdou, to mám na půlnoc. Jsou to kompakt i Golden Dream dvakrát, 16 ran jsou to kometky s penny za 69 korun. Krásná cena. A pak tady mám nějaké věci, které jsem mi zvedával ještě dneska. Mám tady ty fontány, jak jsem říkal už v předchozím videu, jak jsem to komentoval v Tesku, že to stálo přes stovku, tak můžete vidět, kolik to stálo na ohňostroje CBS. Jo. Jenom abyste si udělali představu. Mám jí dvakrát. Pak tady mám třikrát Fire Show. 16 ran. Až tý slože. 248 gramů. Ty budou všechny tři najednou. Pak tady mám kompakt od Tropiku. Skyscraper. Hodně zajímavý efekty. 18 ran. Z toho dvě řady jsou do V po třech. Upřímně nevím, jako úplně co s tímhle kompaktem, nejsem rozhodnutý ještě. Mám plus minus nakreslený schéma ohňostroje a úplně mě to tam nezapadá. No a mám tady pak dva kompakty. Jeden 36 stran 20 mm. A to jsou barevní crossety od Jorge. Bohužel je to letos vlastně de facto jediná šance, jak se mi podařilo ten efekt vůbec sehnat. Loni jsem to měl z Classic Dance od Pyromoravia, který letos bohužel vůbec jakoby bylo nemožný sehnat. A tam byl 30 mm, tohle to je 20 mm, ale podle videí to vypadá taky moc dobře. Mám tady bengalský oheň fialový od Tropiku. Krásnou cenu. Asi půjde na začátek ohňostroje. Pak pásku na přípravu. Stahovací pásky na spoje. Mám tady na půlnoc baterii římských svící. Můžete se podívat, za jakou se dám na cenu. Pěkná storanová. A pak tady mám balení takovýhlech super kouzelnický římanek. Budu si hrát na půlnoc na Harryho Pottera. A doufám, že nezmizím. No a kompletní přehled udělám někdy zítra nebo pozejcí. Tak se mějte. Čus.